Vítejte zpět, přátelé, u pokračování dalšího dílu. Hele, tady zrovna stojí chlapík, který mi pomohl zabít Artoriase. Tady byl jeho duch. A my, poněvadž vlastně už máme otevřenou zkratku. A já si dám asi úplně jiný armor, než zrovna tenhle ten. Zkusím si dát ten kamenej. Jak jsem těžký. Strašně. Ještě si dáme zpátky masku matky. Strašně těžký jsem, takže si vyhodím ty boty. A my jsme si v minulém díle jsme si tady otevřeli zkratku, která je tady vpravo. Jdeme si zase dolů. Do podzemí. Tak, tady si můžeme... To jenom se mě dotknul, jo? Co mi to ubralo, jo? To je šílený. Jo, pozor, on vás někdy tak jako naláká. Hele, ten teď spadnul někam dolů do hlubiny. Mrtvej. Zabitej. Tady jsme si zachránili Sifa. Skrytá cesta vpřed. Hodnocení určitě, pochválíme. Zprávu, je to pravda. Jasně. Jo, takhle občas hráči vám třeba můžou radit a někdy ani vlastně ani moc ne. Tak, tady ještě půjdu si, jo, on takhle většinou, tady ta lidskost živá vlastně jakoby spadne dolů na vás. Tak, naladím si. Tady se vydáme nejdříve doprava. V tomhle místě půjdu trošičku pomalejc, poněvadž tady je čarodějnice, která je otočená většinou k vám k zády. Zabijeme jí. Seskočení. My ještě nechceme seskočit. Tady je to místo, vlastně tamhle na hořiškem jsme vlastně přišli a tady ty skupina těch duší, těch lidskostí byly ty, co byly vidět tam ze zhora. A my se ještě vrátíme tady zpátky. Vydáme se sem dolů. Jednu po druhý si zabijeme, opatrně. Tady je host. Tak která půjde první. No a stejně se mě dotkla, jo. Příšera jedna. Tak pojď. Mrtvá. Výborně, padají nám tady z nich lidsko... tady se ještě... Ty si tady, padají nám z nich tady lidskosti. Vidíte to, že ještě jak mám ten prsten té chamtivosti, tak to je úplně... Tamhle ta jak spadla dolů, tak tam z ní zůstala lidskost, ale proto se opravdu nedostane, ne. Tady bych nepadal, co tady píšou? Hloubkový úder. Ne. Přesně, lhář. Lhář, jasně, lháři. Kecaj. Tady, když jsme dali hloubkový úder, tak umřeme. Tamhle, co je ten předmět, tak to si ukážeme za chvilku. Jo, ale rozhodně... To není tím, že bychom tady černý plamen,
To je výborná magie, v podstatě jakoby dark magie, ale má to hodně vlastně jakoby společného s pyromancí. Tak, tady se vrátíme zpět. Jo, a já jsem říkal, kde byl ten předmět. Tamhle, jo. Vám ukážu za chvilku, jak se tam pro ně... duch. Mě tady vylekal. Tady se vydáme směrem, co jsme si tady zabili, tu čarodějnici. Tady si zebereme, tuším, tady další duše. Ne, lidskost. Lidskost. Tak, seskočíme. Jednu po druhý si zabijem. Jak se mě snažila obejít, hele. Vyfarmíme si je pěkně. Ups. Tak pojď. Další. Či se napiju. Budu riskovat. Vidíte to, jak je tady úplně úžasná farma na ty lidskosti, jo. Vidíte to, jak projdou prostě skrz vás, jo. Vůbec jim to nevadí. Hezky, pěkně. Výborně. Tak. Je, tady je zpráv, vůbec nebudu číst. Zpráva vedle zprávy. A ten předmět, co tam svítil, tak to je tady další lidskost, jo. No ty bláho, máme lidskostí. Ty jo, kopec mazec teďka. No, perfektní. Vydáme se, tady můžete jít doleva nebo doprava, já se vydám nejdřív doprava. Poněvadž, Ty potvoro jedna. Tak. Vidíte to, teď jsem tady krásně umřel, úplně. Jsem nečekal, že tam takhle výjdou, no někdy mě ta hra překvapí. Nevadí. Aha. Přemístíme se. Předměstí. Tak, já si tam teďka potřebuju dojít, že jo, pro ty souly, který... pro souly a pro lidskosti, který tam ležejí na zemi. A uděláme to jednoduše, že tam jenom proběhnu. A já jsem vám to chtěl vlastně ukázat a pak jsem se chtěl vrátit, jo. Jenže vidíte to, jak ta hra je prostě zlá, temná. Přivoláme si výtah. Jakmile už to vlastně máte, musíte to odevřít vždycky ze spoda. Takhle, když sem přijdete na začátku vlastně poprvé, tak se vám to neotevře, musíte to mít otevřený ze spodní strany. Tak, šup. Opět, kdo uteče, ten vyhraje. Tady se dáme doprava. Teď mě tam... pro nás sleduje ta velká lidskost přerostlá. Tak, tady pojeme pomaličku. Pic! A seš dead, holka. Přeskočíme. Nebudu se tady teďka zabývat těma lidskostma. Tady taky si dávejte pozor, tady často se stává, že třeba spadnete dolů. Tak tady někde bych měl mít ty moje
kosti, ty moje duše. A já si tady nejdřív teda zabijím ty dole. To je fakt nepříjemné, když se začnou procházet ve vás. Jo. Víte tam, oni předtím šli tou chodbou normálně jako naproti, jo, a teď přede mnou jako couvá, jo. Taky dobrý, jo. Všechno jednou poprvé, občas se to takhle v té hře prostě udělá. Tak. Deska bílého titanitu. Sebrali jsme. Tady se dá, přátelé, skočit dolů, že jo? A tady jsou ty lidskosti, takže to rolnu. A ještě rol. Bouručně. Lahviček můžeme pít, máme dost. Tak. Lidskost. Sebereme si. Tady máme další super předmět. Duše hrdiny. Tak. No. A je úplně jasný, tady když projdeme tou mlhou, že jo, tak se rozjede boss fight. A já bych zkusil, než půjdeme vůbec sem, tak já bych zkusil ještě jinou věc. A to, že se vrátím zpátky nahoru, použiju kost. Kohništi. Je, já jsem si tam neset. Ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, protože ještě jsem vám chtěl ukázat, tady se vrátíme, protože máme hodně těch lidskostí, vrátíme si k té dceři chaosu. Jo. Tady. Přijmeme. Jo, vlastně, já už jsem, aha, jo, už vlastně, já jsem v té úmluvě chaoský, takže můžu rovnou nabídnout lidskost, jo. Předtím jsem jí dal, tuším, 10 těch lidskostí. Tak ji teďka zkusíme nabídnout další ještě. Další. Ještě další. Ještě další. Ještě. Tak, ještě jednu. Takže celkem už jsem jich dal asi 15. Budu potřeba další lidskosti. Si nám dát. To bude jednoduchý. Takže ještě 5. Jí zkusím dát. Protože já nevím přesně kolik těch lidskostí chce. Aby jsme dostali vlastně ten ekvivalent tý pyromancie, týhletý, co je ohnivá bouře, tak budeme mít vlastně ohnivou bouři, ale bude to ohnivá bouře chaosu, to lepší. Tak, promluvíme si, se obětujeme lidskost. Další. Tohle se bohužel nedá nějakým způsobem vůbec urychlit, že jo. Takový pocit, že jich těch, tak už jich dostala 20, jo.
Tak já si jich teďka nadám 10. Já mám takový pocit, že jich asi 30, nebo možná přes 30, že jich chce, aby nám dala to kouzlo. Teď, když máme tu možnost vlastně farmit ty lidskosti v tom podzemí, Olacilským, tak to není pro nás vůbec žádný problém, že jo? Tak, ještě dvě s baštím, nebo tři. Ještě jednu. Tak. Nabídnem. Nabídneme další. A výborně, vidíte? Pyromancie, bouře chaosu, to je přesně to, o čem jsem mluvil, přátelé. Výborně, skvělá věc, akorát mám spapaných 11 duší. Takže, vidíte to, asi 22 nebo 23 soulů jsem jí dal, teda těch lidskostí, se to pletu. A přesně tohle z toho jsme obdrželi. Což je úžasná pyromancie, hned předvedu. Musíme u ohniště naladit. Vlastně silnější než ta ohnivá bouře, jo. Tak. Nebudu to zkoušet tady, protože bych je samozřejmě zabil. Tady jsem vám taky říkal, když ji zabijete, tak z ní dostanete vlastně jsou duši toho strážce ohně, ale v ten moment tady nebudete moc používat tohleto ohniště, takže bejt vám, jak to nedělám. Tak. Sledujte, přátelé, co se stane. Vidíte ta láva, jo, pod tím, co tam vždycky zůstává, jo, to je prostě... To je prostě ukrutný. Tak. Dobrý třeba na PvP. V nějakých případech. Naladíme si zpátky magii. Tady máme ty temné orby. Temné perly. Temná mlha. Ještě jedna temná magie se dá získat tam u Pikleho na začátku, jak jsem byl asi 2-3 díly zpátky, jak jsem si tam byl pro ten prsten, taky vyměněním za nějaký předmět, tak dostanete ještě takový speciální a ty vlastně jsou, je to obdoba těch naváděcích, jakoby, ale je to Dark Magic. Jo, naladím si, určitě chci tyhle ty samonaváděcí a velký těžký. Tak. Máme nalazeno a přemístíme se tady do předměstí. Šup. Ještě si přehodím. Dám si tady. Tady máte ten katalyzátor, tak ten je suprovej, ale momentálně já ho nemůžu používat, poněvadž mi na ně chybí, potřebuji 32 inteligence. Jo, no nevadí. To je suprová věc, ale omezuje to taky počet použití těch kouzel. Jo, viděli jste velký těžký duševní šíp, mám teďka 4, předtím jsem měl 8. Když to dám si tam tuhle stu, vidíte, už mám 8 zase a 10. Tak, tady si vyhodím ten talismán, když ten by se mi možná mohl později hodit. Duše jsem chtěl dát pryč. Tak. Možná si tady zkusíme dát mastek. Bílý mastek. Tak.
vrátíme prázdnotu. Třeba nás někdo neinvadne. Tak. Skvělé. Výborně. Máme lidskost, opět nahozenou, a vydáme se, tentokrát se vydáme sem doprava. Protože vlastně tam dole, co jsme zabili toho mimika, tak nám z něj vypadnul ten klíč. A ten otvírá tyhle ty dveře. A vlastně tady, co máme, jak jsme dostali to, jak jsme dostali ten předmět tam dole, co jsme našli, ty předměty, tyhle cty, tu řezbu, skvělé, promiň, tak to vlastně vyřezává tady tenhle ten týpek. On se teda jmenuje podle všeho, je to tam napsaný, když si to rozklikneme. Jo, ten Gauhem. Gauk. Tak on je tady vyřezává, koukejte, co jich tady má, jo. Tak my si s ním teďka promluvíme. A visitor have we. Thou must be the one who freed Artorias. An old friend he was. Thanks to thee, he left this world with honor intact. And here I am, retired and blind. Of little help to thee, I'm afraid. Tak, můžeme si od něj nakoupit další předměty. Tady říká ahoj a děkuji. Prismový kameny, kost k domovu a kravince prodává. Pak prodává tady úlomky titanitů a Gaugův velký šíp. A nicméně my si... Můžeme, tady asi od něj nakoupím další, asi další kostičky k domovu, tak a ještě se s ním promluvíme. Shall never be forgotten. We knights fought valiantly, but for every one of them, we lost 70 of our own. Exhilaration, pride, hatred, rage. The dragons teased out our dearest emotions. Thou will understand one day. At thy twilight, old thoughts return. In great waves of nostalgia. No. There's very little to be said. What good is a dog with no hares to hunt? But I'm lucky to be alive, I suppose. Tak, a on už nám nic víc neřekne. Přesně tak, takže lidem. Tak. A já jsem si myslel, že vlastně předtím, jak když se tam půjdeme podívat na toho draka, který vlastně se, já vám to už řeknu, jmenuje se Calamity. Kalamít. Tak, v podstatě, když si tady promluvíte s Gaugem, tak se musíte vydat. Směrem zase drakovi. Já jsem tam vlastně předtím nemusel chodit a myslel jsem, že to tím jako urychlím, jo. Koukám žádný značky nikde, což je velká škoda. Třeba bychom si někoho bych si rád vyvolal, aby s náma na toho draka šel, že jo, to je jasný. Tady zabijeme jednoho pejska, tady budou ještě další dva, že jo, hele, ten už nás...
už nás lágroval. Tak. To byl poslední pejsek. A teď vlastně, co my potřebujeme, je to, že já si tady dám na hudbár, si dám kost k domovu. A jediný, co my potřebujeme, je, aby se nám teďka jakoby ukázal ten drák, jo. Že se tady seskočím, ne. Ups. Napíse. Tak. Tak. Tady v momentě, kdy vstoupím do toho kruhu, že jo. Tak on za chvilku by měl přiletět. Jo, už letí, jo. Tak. Teď jsme ho spatřili. Vrátil jsem se sem zpátky. A v momentě, kdy ho spatříte, tak se můžete vrátit zpátky za tím Gaugensem. Protože to vám řeknu na rovinu, nemáte šanci vůbec proti Kalamity bojovat, proti tomu drakovi bojovat, když je v pohybu, když lítá, jo. Tak, teď si tady s ním a promluvíme. Amara, is the black dragon posing the duress? Jo, jo, dělá. Přesně tak, řekněte ano. Yes, I thought as much. He's called Calamite. Ferocious dragon indeed, even mighty Analanda dared not provoke his ire. I see little good coming from this, but thy intent is to persevere to the bitter end. Ano. Good, good. What is bravery without a dash of recklessness? I've taken a liking to thee, and I owe thee much for thy service to Artorias. Now, watch, and see how Goth hunts dragons. Tak. A to, že je slepej. Krásná práce. Yes. A true shot was never loosed. That bat will be grounded for a good spell. The rest is in thine hands. I await good tidings. Ah. Dragon slaying. Knighthood's highest calling. Tak, perfektní. Tím nám pomohl vlastně k tomu, že Calamity přestane lítat. A my s ním budeme moct bojovat. Pokud bylo by dobrý, kdybych tady našel nějakou značku a mohl si někoho vyvolat. Tak, přátelé. Koukám, tady značek pár je, kopice, ale já potřebuji na druhé straně. Zatím se s vámi rozloučím, mějte se báječně a uvidíme se u dalšího dílu. Ahoj všichni.